tomu, co jsme tady měli připravený. To znamená, zůstává nám pět tašek. Vylosujeme tu věc, která se měla týkat té cyklostezce, ale ta se neujala nějakým způsobem. Bylo to zcela jednoduché, bylo pět kontrolních míst na cyklostezce z Jevička do Velkých Opatovic a na nich byly informace a kdo by ty informace zjistil, napsal by je tady na lísteček, my bychom to potom vylosovali a ti výherci by dostali tyhle ceny. Nestalo se tak, to znamená, máme tady dvě ještě z toho předešlého losování a máme zde tři další, to znamená všech těch pět. A bude to z těch účastníků, kteří odevzdali anketní lístek. A poprosíme nejvzdálenější účastnici Janu. Janí, pojď sem za nama. Drž to zavřený a zamíchej to. Takhle jde ruku sem. A zamíchej to pořádně. Tak a předám Jirkovi. My prosíme nejvzdálenější účastnici Luci. Ano. Protože Jana drží, počkej, ne, musí být koordinace. Jana drží, tak aby Lucia neviděla, hej. Lucia je vysoká, čili ona tíhne. Tak, jeden. A jeden lístek pozor. Teď, starostu, zamysli se, umíš to přečíst? Marcela Dvořáčková, Velké Opatovice. Pojď sem, kde seš? A kde je? Som tu, není, ako je to možné? Také pekné slovenské losovanie ide. Radku, jde sem? Jde. A už ju vidím. A výborně. Ne, nedělejte, že tady nejste, já vás vidím, pojďte sem. Vůbec nad tím nepřemýšlete, že byste uhla, protože získáváte cenu. A tu cenu předá starosta, emeritní teda, promiň, Romane, emeritní starosta města Jevíčka. A já mám ještě bonus k té ceně. Je to tak, že nejdřív přede a já pak tady... Karle, foť to! Tak, přebírá, gratulace probíhá a tak dál. Já teď tady mám ještě takovouhle věc. Jsou tady dvě vstupenky na obrovskou letní akci do Boskovic, která bude 19. srpna. Je to koncert symfonické muziky, je to obrovská muzika, záležitost. Tady jsou ty dva listky, 19. srpna Imaginarium. Vy určitě víte, kdo bude. Takže tak, je to strašný nářez, těšte se na to a musíte to posunout dál. Takže zatleskáme první můj herci! Tak, pojďme dál. Podotýkám, že hodnota jedné vstupenky je asi 300 korun. Tak, starosto, pojď. To už tady bylo. Lucie Karásková, Rajhradice. To je maminka, dcery, která tady byla nejmladším účastníkem. Maminko, máš to strašně náročný, musíš sem znovu. Maminka už jde. Bez kočárku tentokrát, protože nemusí prokazovat totožnost dítěte, logicky, že ano, tak jde bez kočárku. Je to v pořádku. Vydrž, pomínku, to co ještě. Protože i z Rajhradice se dá přijet do Boskovic na koncert, nebo nedá. Tak dívej se, je to Imaginarium, jsou to dvě vstupenky v hodnotě celkem 600 korun, takže doufám, že z Rajhradic někdo na ten koncert přijede. Je to neuvěřitelný nářez, bude trvat 3 hodiny a těšíme se na vás. Potlesk pro dalšího výherce, gratulujeme. Tak, losujeme dál. Je tady další cena, hodnotná. Já se podívám, jestli mám do stupenek. Mám dost. Tak, ne, jako mám do stupenek, tak. Zuzka Fabiánová, Klužínek. Prosím vás, Klužínek a i vím, kde je. Takže, nejdřív, jestli je tady Zuzka Fabiánová.
Aha. No Kružínek je u Konice. No tak hoši, já jsem tam pracoval tolik let, tak já to budu vidět. Zuzka Fabiánová je tady někde. Z Kružínka. Napsal tam adresu nebo telefonní číslo? Ne. Velikost trička napsala, to nám nepomůže. Takže prosím vás, musíme losovat dalšího, ale aspoň jste si ověřili, že vím, kde je Kružínek. Tak, pojďme dál. Holky ze Slovenska losy. Dobře to děláte, děvčata. Když řeknu Ř, rozumíte tomu? Ano. Pavel Kudláček, Velké Opatovice, já ho znám z Setkovic. To je nějaká mistake, neboli chyba. Pavle, tak teď to musíš vysvětlit, pojď. Odkud vlastně seš? On je z Brna. To je Pavel Kudláček, vyhrává další cenu, výborně. No a samozřejmě jsou tady dvě stupenky na náš letní koncert. Na to on čekal, on kvůli tomu jsem dneska šel. Takže doufám, že se tam uvidíme. Tak. Máme tady ještě dvě, celý říkám to dobře, starosto. Přeští to na hlas. Spáčil Pepa Velké Opatovice. Prosím vás, je zde Spáčil Pepa Velké Opatovice, je mu 41 let. Ale esi odešli a známe ho. Prosím vás, zná někdo Pepu Spáčilovýho? 5, 4, 3, 2, 1, start. Losujeme další cenu, znovu. Ale tak samozřejmě Vlastě Krejčířové to sami rádi předáme. Kde je Vlasta Krejčířová? Já jí to osobně předám. Vlasto. Výborně, ať je Vlasta. Přátelé, já vám to vysvětlím. Vlasta je vynikající zpěvačka žánru dechovka. A dneska tady od začátku, to byla jedna z prvních návštěvnic dneska, je to úžasná dáma. A my jí to teda předáme, Jardo. Je to tak? Je to tak? Pojďme na posledního vylosovaného. Hele, já si myslím, že se to čte jako Stuart, ale je to Miller. Ale je to z Fričajova Brno. To seš ty? To si děláš srandu, on se poznal. Zdar. Tak moment, mimo téhle tašky samozřejmě jsou tady dvě stupenky na náš letní koncert do Boskovic. Z Brna do Boskovic je to kousek, je to tak? Takže se těším, že se tam uvidíme. Bude to strašný nářez, těš se. A potlesk pro všechny vylosované a výherce. Gratulujeme, gratulujeme. Já ještě poprosím státního notáře Jardu Tólovýho o zhodnocení losování, jestli to proběhlo všechno v pořádku. Ano. Výborně, to jsem chtěl slyšet a tím pádem, přátelé, je tady prostor pro Jirku Krajíčka. To je člen skupiny Pružiny, který nám dneska zvučí. A on nás zvučí poutníky a pak se zase přihlásím a těšte se. Takže máte